Ještě než video začne, bych tě chtěl poprosit, jestli by si nezvážil odběr tohoto kanálu, protože je tady spousta z vás, která ještě nemá odběr. A moje videa sledujou, je to zdarma, nic to nestojí a mýmu kanálu to mega pomůže. Děkuju. Hele, nic, jdem na to. Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme Ahoj. Z duplexu, z toho nejznámějšího a úplně nejlepšího tanečního klubu v České republice, přímo z Václavského náměstí. Jak asi můžete vidět, dneska tady mám celkem 4 hosty, velice zajímavé, 4 tváře. Polovinu osazenstva už znáte, už jste tady objevili. První zápas je tady kluk s kamením a jeho soupeř Fregamer, byli a v druhém zápase je tady Ahoj. Kaluba a Láďa Gál. Pánové, vítám vás všechny tady. Děkuju, že jste dorazili. Já jsem tady přišel do hospody, všechny zápasy, včetně tady content. Těchto dvou, si můžete vsadit u Fortuny, které naší oficiální sázkovou kanceláří a u které si můžete s promokódem CLASH13 v rámci cenu? Nové registrace nemám získat až 1300 korun na vaše první sázky. Takže promokód CLASH13 se určitě vyplatí využít. Lístky na gala večer, kdo ještě nemá, tak lístky na gala. Má možná smůlu, jsou vyprodané. Během necelých 2 dnů jsme vyprodali celou O2 Univerzum, celou halu, takže doufám, že část z vás je má. Ti, kteří ještě lístky nemáte, tak sledujte naše sociální. Koukej, tady je Kuky super normální, vidíš? Soutěže. Budete mít možnost lístky vyhrát v soutěžích, takže sledujte, ať vám ta možnost neunikne. Kdo nezíská lístky ani v těch soutěžích, tak nemusí smutnit, může celý gala večer sledovat živě skrze naše pay-per-view na Clash.tv. Prodej pay-per-view spustíme již brzy ke konci měsíce, ke konci května. Tak, pánové, vítám vás tady. Botman má fiči. Jak jsem už říkal, polovinu stolu už diváci znají. Matouš i Ondra už u nás bojovali. Bojovali jste mimo jiné i proti sobě v rámci deadmatche, že jo? Ale druhá polovina je pro naše fanoušky ještě relativně neznámá. Nemyslím si, že úplně. Většina fanoušků vás asi zná, ale nezná vás ještě jako bojovníky. Tak pokud by se přece jenom našel někdo, kdo vás nezná, kdo vás dneska kluci vidí poprvé, tak se zkuste divákům nějakým způsobem popsat a představit. Davide, začni. Tak u mě to asi docela hodně jednoduchý, bývají šopaholik Adel, ale jakoby spíš teď vlastně spíš víc jakoby streamu na TikToku. Takže vlastně jakoby se snažím i jakoby být daří se, ale spíš asi každý, kdo mě třeba nebude znát, tak stačí říct jenom šopaholik Adel a každý hnedka ví. Ten váš vztah je dost mediálně probíraný. Hodně. To, že jste se rozešli, neznamená, že skončil tvůj život, že jo? Ty začal tak. Nový život. A dneska si o něm bude povídat. A Láďo, kdo tak pojď. Zdravím, já jsem Láďa. Tam vystupuju po celou nám Cookies. Ticho. Jsem editorem pro streamera, youtubera, bývalého rapera Modesta. A ještě k tomu účinku nově. Já nevím, vy mluvíte, ale já to neslyším. Výborně. Zdravste. Tak ještě možná, abych slavný moderátor televizi. Nikdo nevím, bývalého rapera. Pokud kdokoliv bude chtít jít, takže klidně můžete jít. No, není kuky ne, já si volám KFC není úplně blízko, ale tady... Dobře, přestaňme to si říct. Já mu neposlouchám, nebo je mimo. Tam z toho nalili, vole, ne... Já mrdám, já to neslyším přesně. Máš teda před sebou... Dám to to. Výborně. Tak. Dám to kámo, prostě to. Bejt furt viditelnej. Hnedka ví. Jste se rozešli, nechci o něm... Tak pojď, kuky. Kdo jsi teda ty? Zdravím, já jsem Láďa. Tam vystupuju pod pseudonymem Cookies, jsem editorem pro streamera, youtubera a bývalého rapera Modesta a ještě k tomu účinkuju nově u Fizzyho. Je nervózní, no, to tak poznáme. Ještě možná, abychom všichni viděli, na čem jsme, nikdo se nemusí stydět, pokud bude chtít na záchod. Pokud kdokoliv bude chtít jít, takže klidně můžete jít, není třeba se ptát. Jo, dobrý. KFC není úplně blízko, ale tady jsou... Co to zandal? Velice v pořádku. Co to zandal, Lesy? Ondro. Držičko, ahoj, Jelenko, ahoj. To byl ver, Metaliku, ahoj. Ten je to zápas už v Clash of the Stars, já už se v tom ztrácím. Třetí zápas. Třetí zápas. Jak vlastně? To skipnem. Já to skipnu malinko chat. Ale ty? Na co jo? Na chybí ti zuby? Ne, ale ty se radši bavím. Jo? Po zápase. Stane se suspenzor, teda chladič. Já se ty dvě věci pletu. Ale se chladič na zuby. Ty si tak zápasky, přijste radu, že chladič. Já s tebou nemám zápas, tak členu nemám. Ale budeme mít. Já se o třetí přípravu na zápas. Máš před sebou teďka Davida, nejvyššího, což trošičku jakoby největšího soupeře. Myslíš si, že je to i největší výzva, co se týče sportovní stránky? Tak trošku jo. Kalubič. Nevidím, že by trénoval, protože furt streamuje, že jo, takže. Kalubič, jak se žvejká, bombonky, ne? Ale
připravený. Žebrat od lidí peníze. Tak. Jasně. Nejsem jako Adela, jo, že bych žebral. Mě to mají lidi dobrovolní, já nemusím mít spoplatněný zbytečný komentáře. Můžu to potvrdit. To je pravda, ale stejně ti tam posílají, že jo. Ale to dělá to samý, ten kluk s kamením, ne? Je to dobrovolný. Co mele? Posílají ti to děti. Peníze, myslí, taky jo. Takhle na TikToku. Myslíš, že to posílají na... děti, jo? Posílají ti to děti. Nejsou to jenom děti. Ty asi se tam to zatím tolik nepohybuješ. Když si ani nevěděl, že jsem na Twitch. Dobře, dobře, Kukis. To bylo úplně NPC. Co je? Když jsi byl na Starfestu, oni si tě oslovili a cítit cápci. Jak je to teda s tou přípravou? Kde trénuješ, s kým trénuješ, jak často třeba? Trénuju doma. Pěkně, chalky se fadějí? Protože mám, já bych chtěl taky. Přítelkyně, tak vlastně jak dlouho pro tebe edituje, tyho, rok? Je boxer. Možná? Se trénu s ním. A Syrovku to mám teda v práci, ve Škodovce. Asi rok? Ve Škodovce? Já chodím normálně i běhat, takže vlastně i kardio si dávám. Ne, u nás bydlí bolce, vole, máš v rámci běhání, taktiku a techniku no. Doma. Doma a bomba. Mám vlastně v práci. Bomba! Kdo máš v práci, ty jsi tady zmínil, kolik tun máš na zvedánu v práci 8, 8 a půl až 9 tun, to vychází na 8 hodin. V rámci jedné směny. No on přijde. Takže si myslím, že si ho. Jste repel, bejvalej, repel. Láďo, co tvoje tréninky? Kde trénuješ? Ne, deal. Ve Starfight Academy v Českých Budějovicích. Budvar City! Podpisu smlouvy už mám sebou sedmý trénink. Takže trénink nepodceňuju, jedu maximálně. Ještě dořešu individuálky s trenérem Popim. No pokoval, on je Popi! Samozřejmě pak ještě doma trénuju různé cviky, dělám různé jako angličáky a takové věci. Aby byl co nejvíc ve formě, protože kondička je taky důležitá, nejenom kamo, mrdej to, kamo. Měl jsi někdy v životě... No já nevím, tak on mě to poukuje furt, já to chci poslouchat. Jako dříve jsem se věnoval různým věcem, karate, yoga a takový věc, ale teďka intenzivně až teď. Yoga. Karate, jo, nevíš, jaký to bylo u mě. To si piješ, to je bojovník, těla mi duší. Takže to mohlo pomoci, aspoň takový vyklidněnej. Yoga je hodně v pořádku. Ty jsi vlastně na tiskovce Matoušovi yes, nebožil, označil, že je nevyrovnaný čávos. Přesně. Mu trošku jogi pomohlo? Taky, myslím si, ale nemůžu to říct na 100%. No to je dlouhá práce s ním. Matouši, co tvoje příprava? Taky. Pro tebe už je jedna taky o třetí zápas. V čem se liší, nebo neliší? A kde mám můj merch? No tak samozřejmě teď jsem začal to už jakoby i novou technikou. Tak tam zima. Jistě. Tati je v klidu, ty vole. Technika by to měla... Má nějaký ADHD, nebo je prostě takové? Je takové, možná ADHD má, nevím. To se zeptejte pak to. Hlavně se snažím trošku. Byl ty na mé, ale jsou pak mi to pošli kam. Hlavně zlepšit a tak podobně, protože u té práce. Je nervózní. Nechal bych vždycky takový hodnej, ale pak to tak se rozjebe. A pak neser mě! Nemůžu rukou nemůžu. To je spíš ten. Nesmrdil ti, budu smrdil! Vébola tě nemá rád! Já si dovolím připomenout fakt. Teď ještě ne, ale bude brzo merch, bude brzo. První zápas si porazil Maxe Greena, kdy to bylo takové ladné představení, kdy si rozjel kopačky, údery a nakonec si přesně takovou dlouhou nohou trefil Maxe na Solar. Tam to vypadalo, že nepřemýšlíš, že je to takové přirozené. To je čtyřkel, yes. Ale zatímco druhý zápas, dead match, tam jste na sebe koukali, stáli jste, dlouho jste přemýšleli co a jak a pak to nedopadlo, že jo? No to už se znamená, no tak to nešlo, jako když na sobě máte přes dva metráky jako dohromady dva lidi, jako, tak to nešlo, no. Co, protože takhle, ten zápas, ten deadmatch probíhá, no to nejde, ten Green je vyžraný jako prase, takže ten když ti na maso, mám to Ondra taky není úplně... Začínám! No ale je lehčí než Green, ten furt žere ty mekáče, furt tohle, tam to víte, že jo, má 250 kilo, jako to, co byste chtěli, jako... Mekáče! Tak kdyby se proti tobě rozjelo, já nevím, dvě tuny masa, to je prostě ještě horší. Tak svým způsobem jsme se mohli domluvit oba dva, že jo, na Greena, ale tak jako... Tak nějaká domluva tam nebyla, no, takže... No, zblbnul můj palici, no. No, za začátku to vypadalo, že máte k sobě blíž, než právě ke Greenovi. No. A tak Green zblbnul palici, no. Jo, přemluvím, chvíldo. Už to dělám. A co váš teardown s Láďou taky? Ty si tam šel... Budeme mít natáčení, čet. Podáváš ruku, v podstatě to vypadalo, a Láďa tě napadlo. Jo, teď musím vrátit, to jsem udělal, on mě a to co... to si necháš! Láďo, ukaž mu budějce, ty vole! Ten stare down byl vyostřený, tam jste se k sobě nejenom nechali přiblížit. Právě. Teďka jsem nebyl připravený já, prvně jsem byl připravený já, on nebyl, tak jsme to prohodili. Tak jsme si to prohodili, jak jsem říkal. Tak jsem se kvit. No. Ne, to je nejsem šťastný, ale... Já taky nejsem. Měl mu to vrátit. Váš stare down taky neproběhl úplně v klidu, ty si tam vyfasoval. Čau, Emi, ahoj. Přímo do obličeje od Davida. A on taky. Jo, taky.
To bylo vzájemné. Vy jste to už nedokázali vydržet a už jste potřebovali se pustit už tehdy, jo? Tak doufám, že vám to vydrží do zápasu. Kukis! Kolik tréninku teda děláš ty? Já mu taky fandím, všichni mu fandíme. Do chatu, kukis, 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 kukis. No, tak to řeknu úplně normálně, bo já jsem úplně ne, tak jsou tady jako třeba ještě jiní lidé, tady v rámci Clashe, nikdo to není tady z nás. Přesně. Seděl jsi na něj, to je jasný. Kdo to já, okolo se mělo jednat v minulosti, v minulých zápasech, ale já samozřejmě, já tak, jsem se dal trošku víc za sebe, akorát to tolik nemedializuji, ale hlavně se učím techniky, odkoukávám si to z těch YouTubeových kanálů, protože to bylo to, co mi chybělo, jakoby hlavně se to odkoukat. To, co mi někdo ukázal, to bylo jako fajn, ale jde o to cvičit furt dokola. Přesně. Do toho jako trošku zakousnul a kdybych řekl, že už mám za sebou 14. trénink v rámci toho, tak mi to nikdo nebude věřit, ale já třeba jdu jenom jednou za čas do fitka, kde prostě si vyloženě vyzkouším jeden cvik, abych ho uměl prostě pořádně a pak teprve se posouvám k dalším cvikům. Davdexy, koukujeme sem dál zadarmo, no. Koukujeme sem dál. A nevím, teď když vás platím, ty vole, tak asi ne, jo. To souhlasím. Nevím, uvidíme. Jsem rád, že makáš tentokrát poctivě a víc než je to tomu poctivější. Obvykle. Jako obávám se, že to stejně asi jako nebude u mě problém, protože tady jako co si budem váha, bude zase trošku jakoby, no ne u mě, ale obecně jako, že prostě těžší člověk jako bude pro mě trošku problém, ale... Když mi tam píše, takže lesy to tady jediná objednávka, aha, nebyl. To máte jak, ty jsi teda lehčí, asi nezvážil, že kolik váží. Ty si dneska si můžeme udělat, spálej to, nebo co budu dělat? No. Ne. Co zhubnu, máš nějakou dietu, nebo jak to jako jo, zhubnu zátka, ještě mě nastal takový jo efekt, že jsem jako zhubnu, ale jenom prostě z nedodání mi to... Zase aktivovaly se ty tukové zásoby a zase prostě nedání nabral. I to musím zase zazovat. Mm-hmm. Kolik kilo ti zbývá ještě? Jsi bych tam dělal na kukise video teda. 87, že už to mám splněný, ale chci co nejníž, ať máme s Matoušem co nejíce vyrovnaný zápas, co se týče váhy. Aby tam rozdíl byl maximálně pár kil. Jo, to zní zase fér. To je férové. Davide, u tebe... Pre, až mi Twitch začne vydělávat, tak jo. Mačná, ty přibíráš teďka. Ty se zmiňoval, že s Adelou... Dominovací stav. Byl jsi ve stresu prostě jednoduše. Právě no. Teďka jsi víc v klidu. Kolik jsi přibral a jak to probíhá? Ale když jsem zkoušel s Adelou, tak jsem měl 55 kilo. A teď mám aktuálně se držím na 60 kilo. Ty vole, 55. Ty pičo neubenej. Takže tam asi hraje roli jak dieta, jakoby jak ta zdravá. Já nemám, že jo, já prostě jim co chci, že jo. Takže vlastně do toho vlastně, a hlavně přítelkyně i s rodinou, tak mi dobře vařej, takže jako tam není vůbec nouzové jídlo. Tak jestli teď spokojený, ta změna odpočímu. Vohodně, i ten stres je menší, protože jak vlastně teď vlastně mám i tu práci, tak i jsem vlastně klidně. Jo, jasně, Henry, vlastně jasně, že jo. Je úplně nový start. Mně se líbilo od Sibiřana právě, že Sibiřan to nazval rokem nula. A pro mě to ten rok nula je, že to je prostě pro mě nový začátek. Hned to vzal gamble, vole. No nevím, kdo viděl. Čas, který je na všechny z vás, nebo nějakým způsobem o vás mluví. Sledoval jsi teď nějaké reakce? Něco, jakým způsobem? A pozor, sledoval jsem reakce, samozřejmě sledoval jsem tu reakci na Clash. Samozřejmě si na mě ten Pazmek vzpomněl. Pazmek. Co říkal? Protože ono před rokem, tak já jsem právě dělal na TikToku nějaká videjka, kde jsem jakoby humorně kritizoval Sibiřanovu tvorbu, aby jako si on tam našel svou cestu a trošku jí zlepšil. A on to udělal to, že prostě na ně útočím hejtem a tak. Takže právě před rokem vydal videjko, kde právě říkám, můj největší hejter, jsem zničen. Díky, zdraví. Nedělej, hele, on mě taky říkal, že jsem divný týpek, on ani neudělal schýnou držku. Přesně, já si mu nekecal, že se nedím, že se neodhaluje, když se má ksich jako ostrý. To má, to jsi vole! Jo, jo, stydí se. Levnější ty mi žádnou stav! Takový, jako ty víš, jak on takže rozlepený. Sibíku, to si necháš? Nevím, jaký to je, když člověk je nějakým krvem. Ale nesmím, jsem moravákům, já mám moraváky. Já vím, já jsem napůl moravák. Otce mám z Moravy, z Hodonínska. Jo, to je pěkný. Já mám rád Moravu. Na Fortuně jsou vypsané kurzy, poměrně zajímavé. V zápase mezi Ondrou a Davidem je to 1,6 na výhru Ondry a 2,25 na tvou výhru. To znamená, že jsi outsider. Sázkaři ti věří o něco méně. Čím si myslíš, že to je? Je to tím, že Ondra už má za sebou nějaké zápasy? Jo, že on má ty zkušenosti, protože vlastně trénuje i díl, že jo? Protože má vlastně za sebou už vlastně dva zápasy. Takže ty sázkaři prostě vědí. Oni vědějí, že už má za sebou, takže má ty zkušenosti, já zase ty zkušenosti nemám, že jo, ze zápasu. A vnímáš se, teďka dejme kurzy bokem, ale vnímáš se ty jako bojovník, jako favorit, že si jdeš pro tu výhru? Hele, jdu si pro tu výhru, ale jako favorit se necítím z toho důvodu, protože s Ondrou to mám, to je vyrovnaný zápas, to bude.
Píšu Kukisovi, kde merch? Čau, to bych váhaj. Rozhodčí rozhodne. Buď to rozhodčí, anebo samozřejmě a nebo, nějaká vaše technika. Přesně tak. Máš ty třeba nějaký plán, nějakou vizi toho zápasu, když vidíš Davida, jak vypadá, jak se hýbe? Já nechci říkat úplně všechny plány, protože abych si neprozradil taktiku. A trénujeme docela dost s trenérama v Budějovicích, zdravím do Gladiátorů. Netrénuje v Budějovicích, a... fake info, ptal jsem se kluku z Budějic. Je to náhodou, fakt? Nevím, tak jako když řeknu, čo, a Kukis to ví? Trénuju trošku víc než předtím na tam ten zápas. Když neho? Doufám, že jo, tyva. Neboj se, neboj se. Chodím vlastně 3x až 4x denně. No. Nebo 4x týdně. I s Luckou Kudilovou. Hele, už jo, jo, jo. Dvakrát chodím denně. Dvakrát. Jo, jo. On ví, on ty informace má. To nabité. V minulosti si trénoval s Luckou Kudilovou, ta ti dala určitě nějaké cenné rady. No to tak ne úplně trénoval, ale radila mi nějaký taktiky a pardon. Tak. Co tentokrát? Máš ji taky po svém boku a máš nějaké rady? Teď jsem ji nepsal, takže. Tentokrát jdeš po jiné ve vašem zápase Matouši a... Ono nepráskne, ale ten Kukis. On se bojí. Jednoznačnější. Znáte kurzy? Čo zde jde? Viděl jsem to, už to už nemá co má vytrénovat. Já mám asi 1,23 nebo jak tak. Ale vím, že to se mnou hodně padalo dolů. Vím, že úplně na začátku, já to vím, to jsem zjistil díky tomu, že mi to jeden cápek posílal, k nám je sadil litr, kurzu 1,72. Pak během tiskovky to spadlo na 1,45. Druhý den ráno to mělo 1,3. To je odborník, ty vole. On to sleduje, on ví. Dnes ten stejný den jsem to takhle řešil s Modestem, keď jsem se o tom bavil, jsem se o tom, tak to klesl na 1,27. A teďka je ten kurz je aktuální. 1,23 byl dneska ten kurz, naopak 3,9. Podruhý jsi tam zmíněnej. Proč tak mluví, proč se tak mluví, kámo, každý tak mluví. Jsem v rozpacích. Jaký máš pocit? Nevím, jak se mám cítit. Personální jako agenturu nebo něco, co vlastně zajišťuje práci pro všechny, tak určitě doporučuji firmu UA Konzul přes. U vás je ta situace stejná, ty jsi už známá tvář, přesto jsi brán jako outsider. Proč si myslíš, proč se směješ, Ondro? No když jsem tu možnost měl, tak jsem to řekl. No to prostě proč, to proč si myslíš, že jsi outsider? Tak, tím kalba je v pohodě. Spikli se prostě, vole, tady mi denně volá 1000 kindrů, vole, 800 hovorů denně. To blokuješ furt, ale ono volají znovu ty smradí. Tak si předěj čísla. To nemám tady Jášovi veselý. No to já vím, no. To zrovna říká člověk, který sám se prosil tím, že rozdává čísla. Pěkně. Tady Jáš veselý to rozdával, víš. Víš, že tady Jáš veselý dostával pizdeho číslo? Ty, kdo jsi to byl? Nikoho. Já jsem tě jedný viděl. Dobře. Budějka. No, to jako smrdí, já se to dělají prdel. No. Pak jako kriminálka má první ruce práce a furt se smradí, dívej to, může jim domů chodit do pysy. A držel jsem se od tebe hodně daleko. Báce, jsi mi dokonce vypíchnul dešníkem boko. Ještě mám dobré reflexy a dešník jsem ti vytrl a zahodil. Dokonce jsem mi chtěl dát ty benga, ale já ti řekl, a jsem právě, víš, co jsi řekl? Ty benga se klidně zavolej, ale já tam na ně počkám. Asi, a ty jsi mu byl spolu asi 2 do kapsy. A ty mi se svým kalečem. Když mi chodí, že mojí mámu vemou cihlu po hlavě, takhle mi to tady... Co se to tam řeší, ty vole? Mám chvíli pát přes divátý. Já se v tom ztrácím úplně. To už nemůžou napsat ani ty děti, jako. Ne, to můžou psát jenom bez mozci. Nebo že mě zalejou do betonu, nebo že mě rozpustějí v louhu, že jo? Že mě hodí do žumky, rozpustějí mě louhu, pak mě na soudu, rozpráší po pole, vole. Nechaj ho vylouho. Sami, když řekneš ty o nich, tak seš ještě ten špatný. Jako. Přesně, to je fakt situace na hovno. Kromě... Ty kotlety jsou hrozný, no to sauna. A nebo řekneš svůj názor a mám tu právě počítat taky. No jasný. Taky věra podle tato persona. Takhle jste to měli doma vyhrozené. Jo, no já vůbec nechápu. Když si svůj názor, tak... No já si tak hnedka se obraňovala, že jo, ale zároveň... Jo, já taky chci rejt, no kolbe. Někdy řekne svůj názor. Co? A ona v tu ránu hned proti ním. Žádnej, je v pohodě, ne? To vidět. Jo. Vlastně se nám takový můj, přidatej, a říká mi Mirko, a ona když to zjistila, tak první co bylo, že moje přítelkyně, že je malej, že je parchant, a že to, co čekáme, tak se nemá ani narodit. To říkala veřejně, nebo to psala tobě? Ne, to řekla normálně veřejně, to řekla normálně na streamu. Strašný. Ty jsi měl na to zase seběřel reagovat. A proč jsi s ní chodil teda? Proč jsi byl celou dobu pod pantoflák? Hele, to už každý ví. No, ale včas se ti vůbec nedivím, ty jsi nemohl doma chodit. Ne, je v pohodě, Kukis. To dělá ostudu. Tak ty jsi srát na balkon teďkon, že tam nasráno na tom balkoně. Tak ty, když tam ty hovna uschnou, teď jak je venku teplo, veď, tak to vám musí na lopatu, katapultu, to chcou se celý. Ale počkej, ale nejlepší je, že on si nevymýšlí, on to má na storičku dneska. Ten balkon bol. A nebo letí před celý barák se staženým a kalhotem, abych si utřil. Kámo, to je k***.
To je frér, ty vole, kalupa. Je mi líto? Já jsem potom dával vyjádření na TikTok, nebo vlastně na TikToku. Vaši zápas. Nebo sanky skladnou baráku ještě ve špajzu. Celý gala večer. Tak se podívej na TikTok, tam to je. Plně zajímavých zápasů. Máte třeba nějaký zápas, kromě toho vašeho, na který se vyloženě těšíte, až se podíváte? Co se týče mě, tak hodně se těším na zápas Dragunov a Denny. A ne kvůli tomu, že to jdou ti dva, ale kvůli tomu konceptu. Že prostě mají zavazené oči, rovničky na kraťasech a prostě poslepu bojovat. Pokud se ten koncept uchytil dobře, tak já si myslím, že by i v budoucnu se víc využíval. A jak si myslíš, že to bude vypadat ten zápas? Jak bude probíhat? Na začátku asi se moc tam dít nebude, pak se někdo rozpohybuje, pak začnou první zvonečky, druhé zvonečky a pak po nějakém čase se najdou, že jeden je to druhého, tak mu dá přes držku. Kdo komu? Jeden druhému? Jeden druhému, nemůžu to říct, nedokážu to říct, ale radši bych třeba by Dragunov našel Dennyho první a dal mu přes držku. Matouši, co ty? Na který zápas se těšíš, kromě toho svého ty? Já už teďka... Po tomhle rozhovoru, vole, budou chtít každý kuky se zmlátit, ty vole. Do všech jede bomby na hroze. Myslíš ty dva geje? Ne. No, Mabar, ten je hezký s tím. Tak ty odsuzuješ, b***o. Ty vole, já neodsuzuju, b***o. Mabar ho musí zničit. Ten nenavidí. Ajeje. Tak zasranej, vymrný. Auka, merch! Mario merch! Mokrý plaky, vole. Jo! Jo! Slyšíme, protože to dostává přímo do mikrofonu. Slyšíme se? Jo. To nemá ani cenu. Pocity, Mori! Jedna z mých dalších otázek měla být právě, koho byste případně v další zápase chtěli jako střednout, tak vládě o týdom, jestli teda jasné. Už 3 roky čekám, až můžu legálně vzít držku. Androvi. Ano. Kvůli toho incidentu. Krásný. Hlavně kvůli tomu Fizimu a taky věci dál. Do prdele, to mě rozsekal. Kámo, tak kuky si legenda, koko. Kvůli nějaké prkotině, ty jsi odešel. Našel jsem šířit. No není, ale je tam Mori, že jo. Oni si všichni mysleli, že tam budu, že bude mít můj merch. Hele, my jsme se a on má Moriho. Jako třeba s Kájou nebo tak, takže... A Mori do mě jel, ne úplně, že se ke mně hlásí Kukis a teď se hlásí jak kdyby Moriho, že tím merchem. Že jsem prostě říkal, že telefonní čísla nejsou osobní údaj a že to je pohodě rozdávat. Ty jsi je totálně nasral. Davide, co ty? Na který zápas se těšíš ty? Ale yes. Těším na dívčí zápas. Dobrý move. Hanka, že jo? Krutonka. Jo, na Hanku to taky těším, to chci vidět. Radši rozhopejte kol. Podle mě, za mě to vyhraje. Máte klip někdo, chat? Ona má ty zkušenosti. Tam knižtě, když někdo sedí na kulích. Koko, jste mě rozebral teď, Kukis. Rozumím pro fandě Hance, že jo? Protože jako... No má vynikající nehrá. Když tu vidí tady na Moriho merch. Jo. Co by se líbí? Ty promo. Jo, by náhodou. No, není špatné, on tak. No, tak vidíš, jo. Ale tak on je hetero, že to jsou všichni se vymluvají na hetero. Za mě to asi a tady až. Objevila se no, sundal si vole mikinu a má Mario merch na sobě. Primárně. Simonos znovu zrozumí. Ježiš, neznám. Zaregistrovali jste ho? Ne. Ani nevím, kdo to je ten pič. Něco jsem viděl. Já jsem taky viděl pár, mě se to ukazuje ve foričku. Ty jeho streamy a takhle. Teďka celkem vystřelil, má na streamu poměrně dost lidí, točí různá videa z tréninku, je celkem zajímavý. Tenhle ten by vás jako třeba budoucí soupeř. Já už vím, se vzpomínám, jak dělá streamy venku a dělá ty své chvaty. Je to on, že? Mrtky totální. Už se vzpomínám, no hele, jako pro mě... Kukis vyzval toho Hajzeta na zápas, bude z toho? To já nevím. Jo, nebo ne? To je na to týpka, co dělá ty chvaty. Na streamu, tak pro mě on je priorita. Ne. Jo, to je to asi ne. A dělka aspoň pustí. Ale ne teď, ty debile. No jako celkově. Ale myslím, že ne. Ale uvidíme. Ale možná to je, já nevím. Takže Peťka aktuálně přítel Adély by tě zajímal jako. Nevím vůbec, kdo to je. Jako další soupeř. Nejvíc ze všech. Ale nemáme to brát jako zápas o Adélu, protože ty. Ne, tam spíš se jedná o to, že on jako prostě začal s těma názorama. Což je to všude, je to hodně. A prostě celkově, jak on se celkově chová. Kukis, ty parchante, vole! Co to stříháš teďkon? Konkrétně třeba i k tobě? Ty máš radši, vole, Moriho merch než můj? Jenom jsem mu řekl svůj názor na to, že jaká Adela je. Za určitou cenu asi jo, ale... A první, co bylo, takže se dojede do Boleslavy, mě rozdíl.
tiskovku, to byl vlastně den před tiskovkou. Kdyby se nedoplatili. A proto jsem říkal na tiskovce, že ať k němu může přijít, můžeme to podepsat smlouvu, bude to oficiálně, bude to legální. Minimálně 7-ciferná suma, ale. On je stejně malý jako ona, takže jako. Jo, no. A Davy by to udělal za kuře celých jíl, vole. A Adelou stále, takže třeba opustí. Ale já mám limitku. No právě. Třeba pustí svého nového přítele. A kuky má můj merch. Když byste kluci měli zhodnotit předchozí zápasy svých soupeřů, tak co byste z nich vyčetli, Davide? Co jsi viděl třeba v zápase Ondry? Hele, třeba... Pěkně, Kajo, děkuji. Zápas proti vlastně Rošťákovi. Tak Rošťák ten tam vyhrál vlastně na to, že vlastně tě Ondro utahal. Což... Tam nemusel ani utahat, to byl tak rychlej zápas. Já jsem hlavně neměl vůbec s ním natáčet ten videoklip, co jsem s ním natáčel. Já jsem ukázal svoje taktiky a ono to tam není celý, ale... A to je taky ta chyba, že jo? Že jsou ono to tam není celý, jak to sundává, to mi kynu škoda, ale děkuji za klip. A vlastně, když byl ten deathmatch, tak vlastně... Bude velmi. Tam, jako, tam jsem spíš čekal, že tam mezi sebou nějak prostě kluci domluví, že třeba jako dva na jedno, že prostě... Jo, čet, pak tam volejte, až tam bude čísla, zeptejte se, proč má Moriho merch, a ne můj. Totálně zmatený. Já držím všechno nejlepší. Já jsem čekal, že to bude, jako se tam vůbec popere. Tak ani se rozhoupí do prdele. Vy jste váhali dlouho, jak to bude v zápase a potom Kamu, se teda nemyslím si. Že to vnímám jako velkou zradu. Každej si prostě úplně jasný, hele, ty se spoj s Max Greenem a jděte proti klukovi s kamy všechny takhle to, jo, jo. Já jsem teda to se potom nechal zblbnout, ale tak jako to by blbýho nenapadlo, že by to asi takhle neudělal. Já ne, že? Já ne. Aspoň na jednu stranu lidi byli překvapený, že taky zdání klame. Byli to... Josko, ty tam musíš volat, Kukis chtěl, abys ho vyzval. Kukis chtěl, abys ho vyzval. Joska. Jaké studium předchozí zápasu Matouše proběhlo? Viděl jsi zápas? Jo, viděl jsem, koukal ten prelim, ten tý byl zdarma, ty strany na YouTube. Hlavně kvůli videu, ty jsem stříhal, protože jsem právě měl rozhovor u Modesta, tak právě mu použil tu krásnou kopačku, kterou tam právě tady Matouš použil, tak jsem zdravil celý zápas. No, jsem koukal na zápas kulka s kamení s Rošťákem, abych věděl jeho slabé i silné stránky a pak podle toho přizpůsobil taktiku na šestku. Ale posílá dost Shadow. Já si Kukis si pozvu tebe do toho, do Geta videa, ne, vole. No proč ne? No, oni jsou to, oni jsou hrozný rivalové z Jeskou, Mori. Ty se nesnáší úplně. A v Getáčku po sobě jdou úplně na vás tří nože. Ale to vezmeme i Josku, ale. Já jsem se vydal na tebe. Jo, Kelvin má, to jsem koukal, no. Já mám asi Bladu nebo Funoru, jsem si točil. Tak kdybyste měl soupeře za nic pochválit a něco mu vyčíst. Ať už v rámci... Kdo si myslíš, že vyhraje? Kukis? U mě, Kukis. To je to těžký, jako, ale musím ukázat jeho němčinu. Ne, to je tenhle. Ty v takovou němčinu, ale já, tak střední neprolezám s odřenýma ušima. A dej jsem si postak se nahlas tom video, kámo, tak je úzkoušku na úrovni C2, no nic. Yes, yes. A co bys mu vyčetl třeba? A učím ji už 4 roky, no. Asi to, že prostě člověk neví, co od něj očekávat. Jsem nepředvídatelný. Právě. Mám schizofrenii a 21. No. Psychózu. A právě ten člověk, jak se já zvyklý pracovat. Vždyť editu, jenom takové ty věci. Ahoj, ahoj, fliky. To je frajer, jak nebyl. No tak hodně suverenitu a vůbec takový to, že se nebojí prostě to projevit, jo? To jako to je... Co ti líbí na ně? Jo, že se nebojí prostě to říct tak, jak to je, jo, že má takový moc, jako, jak bych to řekl, takové technické myšlení mi přijde, hodně technické. Mm-hmm. A to je jako, to je rozhodně jako typ, no řák, co se mi nelíbí, tak zhledově se mi nelíbí, no, pojď všel, no. To nemůže učit. No, mám ještě nějaký tykel a navíc, tak jen po Petrý musím schodit. Ale no musím... a nesar mě, nebo tě... Oj, aaa! Moje prdel musa nepadá. No, to ne, já jsem pasivní, takže to jako to fér, já to neskoušej. Stejná otázka, Ondro, na tebe. Co bys Davida pochválil a co bys mu vyčetl? Hele, já Davida úplně neznám. Komu fandíš? Fandím Kukimu a Davčovi, to je jasný. Šupakolik Adel, že jo? Protože dá se říct, že se na ní dá se říct vyhoup. Co, já jsem pasivní. A co, to bych mu asi vyčetl, že se na ní vyhoup, ale zase na oplátku, že už s ní konečně není, no. Mm-hmm. To je extra. To bych mu pochválil. No. Skvělý, hrozně mě to baví. Davide, poslední tvoje. Kluci by se měli prohodit. Okay, co bych teda Ondrovi jako trenér pochválil, tak jako oni chtějí, no. Chtějí být jak trenér, jak říkal tady a vlastně to dával i na video, že vlastně fakt se snažil. Za mě by se měli prohodit, no. Von Kukis šel do kleše s tím, že jde, chce jít jakoby zmlátit toho, že jo, kluka s kamením. Jako nechci říkat, ale furt ta historie tam je ten... A teď se domluvali na té tiskovce, že se svičnou potom. No co, to je moje historie, to je moje vizitka prostě.
Teda už je taky. Ale co to tahá? Hele, 18. Drobky, drobky zase. Drobky. Ale dokážeš to vypracovat někam? Drobáčky. Kam jsi to schoval, do kalo, tu peněženku? No vidíš to? Do kalo, do normálně. Fakt ale. Řekni mi, jakou bizarní věc, kterou já dělám. Dělej, čekám. Jenom to, jak mluvíš, vole. Já nemůžu za svůj hlas tím, co se narodil, piško, vole. To je starý piško, to je Kubovej, no. Tak tímto bych uzavřel první část, ze které se vždy skládá východy, to jsou moje připravené otázky. A než se posuneme k neměli, z Instagramu, protože jako vždycky měli diváci možnosti pokládat vám otázky nervy, kamor, a ptát se na věci, které jo, zajímají, tak než se posuneme k ním, piškot, no. Tak Matouš by rád zaspíval, že jo? A je. Myslím si, že to lidi čekají a těší se na to. Tak já se pokusím let's go. Tak já si k tomu zase opět, jak když bývá v mém zvyku stoupnu, to ale nebudu vidět. Ne, to je. To bude zpívat. Takže vidíte, takže vidíte. Musím jít takhle. Ježiš, já vypadám jak bavorský uncek. To známe, ne? Hele, Kukis, jak se vibuje. Hele. Woo! Dobrý, pěkně, další, další písnička z toho repertoáru. Slyšíme se, paráda, za mě co, co bude příště. No lidi si o to psali. Psali si o to, víme o tom, proto jsme to udělali. Pojďme se teda posunout do druhé ze tří části a položím každému z vás dvě otázky, které jsme vybrali. Diváci pokládali spoustu otázek, často se opakovali. Když pak budete volat vy krtení, tak vás to mě... Položili, ale ty, které byly nejčastější, nejzajímavější nebo ne, co bylo? Nejpikantnější, bylo tak jsme tady vybrali. Otázek? Ne, lidi. Matouši, začnu u tebe. Bylo jaké to bylo na lesnické škole v Křivoklátě? Tam zase loví, vole, šutry asi. Křivoklátě? Bojte, mano. Kde si položil učitelní na stůl sáček? S hovnem. No, ne, to nebyl učitel, to byl řediteli školy přímo. To jsem mu tam položil pitý s hovnem, že jsem se vysvětl. Pitlíku, no co, tak to bylo, to už je kolik, to už je 7 let, nebo... Já typuju, já typuju Spring Coming. Potom šeli na maturitu sami. Já typuju Max, Max Greenové. Takže už to byl takový starý dědek, měl v palici na... Bluzka vidím, něco mám v ruce, kámo, bluzka vidím, vole. Nebude to zase pepřovej svojí. Druhá otázka k tobě. Proč si Matouši nevážíš starších lidí? To není pravda, že bych si nevážil starších lidí. Tak teďka si řekl, že jediný důvod, proč si to udělal, no, bylo, že byl starší. No, ne, starý dědek, on to byl starý dědek, ale on jsem tak jako starý. No, jako, já si sám uvědomu, že budu starý, ale tam jde o to, že on prostě vyloženě se k lidem choval trochu jinak a obecně k ty školy, když už jsme u těch škol, jako mě na těch školách vadí jedna věc a to bych docela i chtěl řešit. Nelíbí se mi na jedné nejmenované základní škole, nebudu jmenovat, abych tady někoho jako nějak neosočil, že ředitelka školy podněcuje dospělé osoby, a to konkrétně učitel, tak dospělí lidé už by lidi by měli přemýšlet, ale podněcuje prostě dospělé osoby, a to konkrétně svoje. Yes, mrknu, dev doxy. Ček násilí na dětech. Čekuj to a posílej. Sflákali, anebo podporuje to, že si pozve třeba rodiče do školy a řekne jim, že jejich dítě nemůže jít na střední školu s maturitou, že jejich dítě na to nemá. Jako tohle, kdyby ředitelka řekla, jako vom jim dítěti, jo, a mně by to bylo úplně jedno, já bych jí seknul, že by jí ta držka ulítla až na severní pol. Jako víš, to tomu dítěti zkazí život, vole, v 15 letech ty děti tu psychiku mají ještě takovou, že prostě vyrůstají. A abych si zval jako ředitel školy... Ale jako good point tohle. Rodiče do školy, abych jim řekl, že jako jejich dítě nemůže jít na střední školu s maturitou, nebo že půjde studovat tohleto, že si nemyslí, že by na to jejich dítě mělo. No tohle by mi jenom naznačila ta ředitelka. A ta by dostala. Mě by zavřeli, protože já bych jí nomé roztočil za kozy a vyhodil bych jí z okna. To mi nepřijde normální, jo? Učitelka na té dotyčné škole taky chodí po železniční trati před 30 žákama, jako. Myslíš si, že to je normální tohleto? Jako já jsem s každým vždycky jednal fér, ale nemyslím si, že je normální, aby učitelka chodila po železniční trati před žákama. Děti si zakročili. A já tu učitelku znám, protože mě učila, takže už asi každému dojde. Na jaký základní škole se tady ta věc odehrává. A vedení školy ty věci zametá. Neřešej to, podněty od rodičů. Dokonce mi jedna maminka říkala, ředitelka školy je sprostá. Dokonce jsem si dala odposlech do batohu svého dítěte. A odposlouchává to, jo, aby učitelka řekla dítěti, že mu jednu sekne, nebo tohle, že mu cákne, nebo tohle. A zvala si prostě rodiče do školy i kvůli takovýmhle věcem. A obecně prostě tam rozvíjeli násilí a podporovali to tam na těch dětech, to mi nepřijde vůbec normální.
I ty děti sami prostě jako tohleto a i ta základní škola je opravdu divná a jako asi jedna z málo, normální. Že jsem spoustu základní školy, kde jsem se byl třeba podívat, nebo někdo. Volejte pak chat, jo, volejte. Toho, takže už toho mám obě, jako, já jsem otázka, toho, proč má kuky z Moriho Merčané Modestu. Základní školy jsem vždycky třeba byl na pár hodinách, nebo na týdnu, nebo na různých kurzech a tak na více školách. Fando. Ale prostě didaktika, psychologie, metodika, kolik to stojí, nevím, nevím. Tady ty všechny věci, a to je speciální pedagogika. O těch dětech prostě něco vypovídá, musíte... Dám ti sabak, když to, když se dovoláš. Říct fliky, sabak. Ale aby kolegové a učitelé za saba další podněcovali násilí na dětech, to si nemyslím, že je v pořádku. Matoši, souhlasím. Láďo, pojďme se posunout k tobě. Dvě otázky na tebe. Už jsme to trošku načali, ale mám ji tady připravenou. A musíte říct, jestli se dovoláte někdo, tak svůj nick. Jaký máš názor na Sibiřana? A nebo ne, svůj nick? Já vím, je to úplně. Tak. Na tebe bude pin, a ten bude pindat držkou. Já vím, paci, můžu si nad mým egem honit penězma. Zase to říkáš, troška se na kouká, ale to víte, jak to myslím. No to on bude, to on je... Já vím, můžu řešit každou udělá reakci. To vlasím, přesně. Já jsem to trojený díky Morimu, ten to sleduju na jeho druhém kanálu Mori Twitch. Kolik to máme Mori, 3-2? Zdravím Moriho, ještě dva, že s Batmanem a Modestem. A do mrdele. Kukis, to je frajer, to je frajer. Já, Kukis. Ne, on, že aby si nekupovali moje mikiny. Pošleš mi to pak, to videjko? No to já ti to pošlu, on říkal, hoši, tomu dělal nějakej pešel, vole, to nikdo to, ať to nekupuje, vole, jako co si to dovoluje, bečka? Na ramky ty, vole, bečka prodává e-shopy, vole, peněz jako s***, vole. A mě tady nemocnýmu klukovi z vesnice, vole, bude říkat, že jako, co si to vůbec dovoluje? Bečka jedna. Bečka. Nějaký... No to ne, jako já jsem ho vždycky podporoval, protože on má mimochodem stejnou poruchu, jako mám já, on má obsedantně kompulzivní poruchu, jako jo, to jsem měl taky, jako já jsem na to říkal Asentru. A on to měl taky, nebo má to. Zavolejte, zavolejte. Než se ta porucha dá pryč, protože mě to psychiatrička říkala, takže ono tady ty poruchy jako nejsou žádný to, ale ono většinou tady ta porucha má taky tu tendenci, že se může jako převtělit v něco jiného, takže se pak u vás může zase místo obsese a kompulzivní žádná sranda, ale naopak, já jsem byl ten, co chtěl Karlovi jako v tomhle tom trošku pomoct, že jsem mu třeba řekl, hele Karle, já si myslím, a jako, že já ho mám rád, jako jo, oceňuji ho, jako jeho tvorba super, jako, no, ráda, ale je to prostě tímhle tím mě tak jako nasrát. A co mu vadilo konkrétně, nebo co mu šlo? Ne, že ten merčiák na nebo něco tam měl s tím nějaký s tím merčem, že se mu to a tak, že se to nelíbí jemu. Hele, 100 lidí, 100 chutí. Jemu se to nemusí líbit, ale to neznamená, že se to tamhle nebude líbit někomu jinému na druhé straně země koule jako. Jo. Ale jinak jako je já proti němu. Třeba v Africe by to ocenili. Eskimák, asi druhá otázka na tebe, jak vznikla spolupráce s Fizim? A jak se stal moderátorem nebo editorem pro Modesta? No, počkej. To je další. Já Fizil totiž znám ze střední, z průmky. Chodil s baba na průmku, bohužel ne do stejné třídy. Já jsem chodil na elektrotechnika, on na IT. A právě jedno, a právě na maturáku, jeho maturáku, tak to bylo 11. ledna 2019. Tak právě tam jsme se jako, tam jsem se jako trochu víc o něm zjistil a tak se jako víc mi přirostl k srdci. A pak jsem pár dní na to přišel k němu do třídy. A tak to jak začalo. A potom, když jsem byl editor, yes, yes. V třínce a řekl, že jo, že se jsem taky zalíbil a stali jsme se přáteli. Jo, Modesto, takhle jo? Ne, to bylo na Fyziho. A co říče Modesta, tak to bylo tak, jak jsem se stal editorem, to bylo tak, že byla otevřená soutěž. On měl právě kámoše, který mu právě stříhal videjka předtím, ale ten právě kvůli studiím, jestli se nepadl v Brně, jestli říkal, jestli správně, v Brně, správně. Tak právě neměl čas na stříhání, takhle dal novýho člověka a tak udělal otevřenou soutěž. Konkurs. A se začátku mi tam moc ani nechtěl, protože jediný, co věděl, že natáčím na TikTok a říkal, pane bože, TikToker a dobrý editor, ale nakonec jsem ho přesvědčil tím, že za zkoušku nic nedá. Se, když to byla otevřená soutěž, tak se, a pak, takže nám právě všem dal videjko, kde je dvouhodinový záznam, kde reaguje na holky z bedů, jako kde projíždí tu seznamku. Ježiš, zrovna a potom. A můžete tam základní věci a můžete na volné ruce. Vím, že se do toho šli čtyři. První to byl jeho kamarád, druhý vylízaný debil. Joska. 26 minut a úplně bez žádných úprav nic pořádného. Pak tam byl druhý člověk, který to měl asi na 13 minut, se nepletu, jak to říkám. Ty jako si tím nic pohrával a tak. Joska, to si necháš. Teď za to úplně vysral. Jsem se pak dozvěděl, tak měl se stříhanou jenom minutu z toho videa. No a pak jsem tu byl já, teď to měl na necelých 9 minut a bylo to prostě
střih sem, střih tam, zajímavá věc tam, snakes a takové věci. Prostě tam dělo a lidi to měli tendenci udržet. Jsem takhle vyhrál a stal jsem se editorem. Gratuluju. A teďka jsem rád za ten necelý rok, co s ním spolupracuju, dotáhli daleko. Od člověka, který měl prostě 100 odběratelů, má teď aktuálně 4,5 necelých, monetizaci zaplou a jede nahoru. Yes! Dobře! Tak Modestův příjem, Modestu... Co, počkej, opatrně zase. ...za jeden měsíc je o 200 míň než součet Cukyho, Botmanovo a Huňáčovo odběratelů dohromady. Když se znamená, že ty tři jména jsou už trošku větší, že nejnější, to je hodně dobrý úspěch. Dostali! Trošku navážu na tu otázku, ale předtím, než položím otázky Davidovi a Ondrovi, poprosím režii, aby umístila telefonní číslo, které můžou diváci volat, dovolat se tady k nám do studia a položit otázku přímo někomu z účinkujících, anebo jenom někomu to zkázat. Takže telefonní číslo už vidím, že běží. Takže to je fajn. Jsem tu. Jsme teda u těch různých reakčních kanálů. Tak Davide, otázka na tebe. Co to řek? Ovládli klečka. Yes. Úplně nejoblíbenější taky Mori. Je ovládlý, ale... Hele, Mori! Mori to dělá, ty reakce dělá fakt hodně vtipný. Sibiřan jako taky. Yes! Ale tam je... Prostě jakoby jsou různý názory, voleně toho. Ale za mě to pěnička tak je prostě Mori. Ten to udělá vtipně, i jeho editor ten to fakt dělá skvěle. Takže vlastně já se i na to rád koukám. Řekni, že jsi vylízaný debil. Hele, Feťo jsem potkal osobně. Mám tam dva Praze, ty vole lidi, vlastně. Dva jsou moji! Za mě, jakoby, já jsem s ním prohodil jenom pár slov a za mě jakoby spíš jde v pohodě a hlavně u něj obrovský respekt na to, že vlastně čemu si vlastně prošel. Plus i ten jeho vlastně rozchod, tak vlastně... Máte společné? No, tak vlastně jakoby, že se dostal zpátky to na mě. Jo, tak se je to tak. Je furt dál, že jo. No právě, no. Že prostě mě udělal tohleto, ale jinak mě jako ničím nevadí, no pak já ho taky obdivuju. V tomhle tom jako jo, no, v tomhle to fakt je... Druhá otázka, Davide, na tebe. Jaké je to žít jako svobodný muž? Ty samozřejmě máme na mysli jako máš přítelkyni, no, ale víme, ale... víme, jak je to možné. Já to srovnám s Adelou, ale teď vlastně co mám já. Volejte chat, volejte, už můžete, 607-374-098. Z pekla do nebe. Čel jsem z pekla, dostal jsem se do nebe, protože teď vlastně i cítím tu svobodu, můžu jít kam chci, můžu dělat co chci. Právě i proto vlastně se uskutečil ten zápas, že jo, protože jediná zpráva, která mi teda přišla přítelkyně, tak bylo, ať na sebe dávám pozor, to je jediný, takže jako... Krásné. Takže tu svobodu si užíváš, nechybí ti třeba ten, jakoby ta pozornost, protože Adela přece jenom poutala velkou pozornost, byla středem pozornosti. Ale vůbec. Já tu pozornost, já když to řeknu takhle, tak vlastně při cestě jsem vlastně do duplexu dneska, tak jsem potkal vlastně dvě školy na výletě. Ty se se mnou chtěli vyfotit rovnou i učitelé, takže vlastně vy, co dneska vlastně jste mě dneska potkali v Praze u Hlaváku, tak zdravím. A jakoby spíš Adela měla obrovskou, tu se dva, obrovský téma. Nebudu. Ale negativní. Ale já, co potkávám osobně, co potkávám vlastně na streamech, tak tam žádný negativní. Nebudu volat. Takže jakoby za mě takový spíš jakoby klidnější. Taky mám pocit, že ti lidi dost fandí a to je super. Poslední teda bojovník, který nám odpoví na dvě otázky. Nebudu volat, Ondra, nebudu. Kuk s kamením. Kolik stojí číslo na speakera? Ani korunu. Tože zadarmo, let's go. Ne. Neposlal bys ho. Ne. Když tak si ho můžete najít na internetu, kdekoliv. A jaké bylo v minulosti nejdražší číslo, které si prodal? Žádný. Je kecáne. To je stará kauza. A... Nemusíš říct, na koho to bylo, to... ale třeba za kolik částka. Ne, já jsem žádný čísla neprodával. Všechno bylo přes Tadeáše Veselýho. Půjdeš na Clash, já tam budu v rohu něj, u Kukyse, že? Prostě, jak to mám říct? Tadeáš Veselý je do toho. Nebudu se na to prostě, nebudu už to vytahovat. Dobře. A poslední otázka, Ondro, na tebe, který... Nedám, fliky, určitě ne. ...je tvůj typ? Takže já když tiskne. Jako z těchto třech? Ani jeden. Díky bohu, já bych si nenechal tebe...
do prdele. OK, máme zase... Kdyby řekl lesy ho, ne třeba. Co ty? Třeba mě ať ho nevytahuje. Není třeba se vyjadřovat. Tak máme otázky z Instagramu za sebou. Mě už tady telefon zvonil, tak čekáme na další pokus a pojďme si poslechnout první volající. Ne, serte na to. Jo. Jak z bizáru udělat ještě větší bizár. Halo, slyšíme se? Slyšíme se. Můžu ano. Jenom na Matouše Kalubu otázku, Tomáši? Ano, posloucháme. Čet je váš čas. Mě zajímá, proč tak vyměknul. Proč dneska je prostě tak slušnej. A chtěl bych mu jenom poradit, aby to nedělal. Aby se pořádně nasadal na toho soupeře a už konečně vyhrál. A jestli mi to teda může vysvětlit, proč je tak... No, ne, protože tady dneska je atmosféra a já si dneska nechci nechat kazit náladu. To za prvý jsem natlumený práškama, takže jsem trošku vyměknul. Takže jako tak, ale jako jestli chcete, tak tady můžu předvést nějaký menší divadlo, jestli si to teda vyžadujete, nebo přejete si tak nějaký svůj výjev. Ne, když to nechce, tak ne. Odpíval jsem, tak už můžu řvát, abych se nevěřoval zase. Můžu se věřovat, nebo? Se někomu nebude vadit, ale abyste se... můžu se vyřvat. Takže tak, doufám, že jsi slyšel odpověď. Jo, slyšel. A tenhle si jenom ne. Děkujeme, měj se hezky, ahoj. Tenhle si to je p***, si mu to zvedal. Já se klidně chovat, tak jak chci, aby oni se chovali ke mně. A jako víš, já jsem si uvědomil, že každý na tomhle světě je... Tak se houpe, jako a to už já zvednu další telefon. A tak, no. Ahoj, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jak? Lukáš z Liberce. Kalubu a na Láďu. Teda na Kalubu, ne na Frigamera a Láďu. Tak, posloucháme, slyšíte, kluci? Tak, na Frigamera, jestli ví, jako vůbec se když o tom mluvil. No, vím. Tak mi to prosím řekni. Myslím, že nejde krok na internetu, ale jako projevání úcty k někomu, kdo byl docela hnusný na lidi, tak jako... Ale, to... Sorry? Ten, jak se jmenuje? Ten, kdo tě štve? Jo, ten Jirka. Tak on... Volejte, furt musíte spamovat, ty... Ale on se nejmenoval Jirka, to je jedno. No, takže nevíš, co to je. Ale vím. Chodil jsem do školy, takže vím. No, a teď mám na tři kamera, teda na toho Láďu. Ano? No, Láďo, prostě já se chci zeptat, jako jestli jsi v pohodě, nebo jako máš nějakou nemoc, nebo něco, že? Víš, že mluvíš hrozně divně a jsi takovej divnej. O svém zdravotním stavu nebudu mluvit. Cože, neslyším tě, nerozumím ti. O svém zdravotním stavu nebudu mluvit. Easy. To klidně řekni. A proč ne, mě hrozně to štve. Tak na tobě je vidět, že jsi postižený, že jo, tak. Řekni to, no. Takový... Že to říká zrovna kluk s kamením, no. Dobře. Nestejte. No dobrý, tak díky. Dobře, tak já to rád řeknu, jo. Děkujeme, my se ještě, ahoj. Trošku bude těžší, ale jsem člověk trpící autismem. Nechci to říkat, kámo. Každý máme něco. To se bá. Co řek? Dlouho jsem se bál, teďka, když vím, že to takovou podporu, tak si myslím, že už mám takovou, že mám takovou větší jistotu. Vážně, že mám hlavně podporu v Modestovi. Máš podporu v nás všech, ano. My ti fandíme. Ano, Modestovi. Srdíčko, srdíčko. A já se teďka se profesovat jeho krůtou, tak kromě Humio, to byla taky novinka. Ale je to tak, jistě mi ve 12, dost pozdě. Jsem rád, že to řekl, veřejně. Kámo, to je velký respekt. Máme tady další je, srdíčka do chatu, ty má pro kutu. Srdíčka do chatu, kámo, velký respekt. Halo, slyšíme se? Kukíš, dobře ty, kámo, dobře ty. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Mega, kámo, mega. Zdravíme, Pepo. Já mám dotaz na... Ani nebyl tak nervózní, ale byl dobrý. No, byl dost nervózní, kámo. Jak ty děti v těch školách a tohle, tak... Je to nějaké podezřelé, jestli on má nějaké jako... Děkuju, čet, děkuju. Nějaké zajetší plány s těma... Pro kuky se jenom srdíčka lítají tady jak svině. Extrémně. Nějaké, trošku to, ne? Jak to tam jako je? Zajetší plány, učitel má zajetší plány, no? No právě, to takové podezřelé. Furt je víc normální než 90% zbytku klešetrů. Já vím. Jure, já vím. Já bych měl jako... Dítem je editor, my mistří a videa na YouTube. Vy to myslíte samozřejmě, jestli to myslíte, tak... Jo, takhle, jako, že si jako myslíte, že jsem magor na hlavu a zároveň... Věděl jsi o tom? Že jsem jako špatný vzor, jo, tak jako špatný vzor rozhodně jsem, protože... Neřek mi to někdy, Kukis, jo? Neřek mi to někdy jako upřímně, ale tak jako... Jsem se nedávno jako vydedukoval jsem to. Ale to už mě si nekdy... Kde tě neznají, ne? V Německu tě neznají. To bych musel tam, no, ale zase jako to se mi nechce takovou dálku jezdit. Ale takhle, mně jde o to, že já mám soukromou výuku a děti doručuju jen už pouze soukromně. Mám na to i já sám víc klidu, i pro ty děti je to příjemnější. A jako doručuju dost dětí. S nima dělá, jako vole. Zatím prostě si s nima umím jako nějakým způsobem být, takže to jde, no. Jasně, obrovský respekt, kukum, ty vole, fakt, že jo? A doručuju i dospělí, samozřejmě. Ten vztah s tím kamením, tam, vy se tam nějak k tomu máte? No už ne, to už, Ježišmarja, to tady bylo už posledně. On teďka kam
není právě je to frér. A říká, že spolu spíte, jo? Tady jste nechtěl šutrem. Ty vole. Ještě už ti došla voda, co? Tak už máš tím polejvat. Ne, já si za to prodává ty čísla i na tebe. Ty jako na mě, jo? No ale mě to jako jedno, tady od toho člověka, já vím, ne, celou dobu to dělá tady, jak veselý a... Ano, a já přesně vím, Bečka to dělá a velmi ráda to dělá, protože z toho má dobrý pocit, protože si myslí, že je nestíhatelný, když chodí donášet na policajty a další věci a myslí si jako, že jako prostě to, ale dítě to nejnenávidí. Jedinější člověk, ale tak já už jsem se tady až naučil. Kamo, velmi sklaplo, ty vole, jsem, ty vole, wow, jakože za kuky se wow, velký wow, ty vole, hodně wow. Ale jinak mi nevadí. Jinak mi ten člověk nevadí. Jo, jste byli kámoši. Nebyli jsme kámoši, no, jakoby, když jsem nevěděl určitý věci, ale tak dozvěděl jsem se určitý věci, tak už s tím nechci se bavit, no. A míním se. No, mě přijde, že kam vítr tam pláte, jakože tam to dohodí, tak tam no, tam ne, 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 to, ono to možná tak vypadá, ale ono to, no, se lagnul. Ty lidi mě dostali na určitý místa, kam jsem se dostal, já akorát záleží, jak to jak by řekl Karel Gott, štěstí to je, ale to štěstí někdo vyšle. A kdyby to byl jenom jediný den, vy ho nesmíte, nesmíte ho prostě utéct. On spadne, kámo, z tý židle za chvilku. Kámo, kdybych se sesunul pod stůl, abych se pochcel. Dobře, takže tak. Díky. Děkujeme, ahoj. Ale to byla pravda svatá, já tomu dneska věřím, jako ono opravdu, jako je to takový vidět, lagy, že? Já trošičku se to kouším. Měl pravdu ve většině věcí. Pasť FPS tomu. Halo, slyšíme se? Zdravím, tady Kevin, slyšíme se? Ahoj Kevin, ano, slyšíme, na koho máš? Já mám otázku na Ondru, kluka z kamení, protože já jsem velice smutný, já jsem ho chtěl požádat o ruku a on dneska přidal studičko s nějakým jiným klukem a mě to jako dost trá srdce. Jako. Tak ten kluk tady je, tak... Tak co? Já ho asi požádám tady o ruku. A to... jak jste mohl udělat mě? Já jsem... na tebe myslel a právě jsem chtěl přijít. Jdi mi na píču. Co ty oči, kuky? Ale těch kluků, co mě žádá o ruku, je každý den milion, ale... Dobře! Aha, já nemám teda takovýhle choutky, takže... Kámo. Já jsem to chtěl udělat originální. Mhm. Jako není všem hnímko, ne? To vidíme, jak budou vaše osudy, tak nestát si naději, takhle bych to řekl. Dobře. Krát Kevin má zlomenou řitní dírku. Ondřej mě takhle zklamal, tak já bych chtěl popřát písmenou výhru. Díky. Děkujeme, tak jsme hezky. Dobře. Ahoj. Já mám fakt brečel. Tady jsme měli jedno zlomené srdce, Ondro. Kolik jich ještě, ne? Hodně. Pojďme na dalšího volajícího, slyšíme se? Ano, slyšíme se, Pavel Solomouce. Zdravíme do Olomouce, na koho máš otázku? Olomouc! Mám dotaz na kluka s kamením a kalbu. Tak, výborně, posloucháme tě. Můj dotaz je, jak dopadl vlastně ten milostný vztah, co měli předtím. No, zkrátka jsem moc promiskuitní. Ale už mu to padá. Prostě jako přešel trošku jinam, no a prostě tak jako... A nakonec to dopadlo zase tak, že jsem zůstal sám, no. Zatím. Hlavně není můj typ, no, takže... A proto s ním chodil. Prostě to, prostě jsem promiskuitní, jsem taková pasivní, co se nechá od každého. On mě chtěl prostě jenom do postele. No, přesně tak, takový média berry můj prostě, ale potom tak jako se to všechno napišu mělo, že jo, pak jsem chytnul ty muňky, že jo. Pustíme pak klipy, že, pustíme pak klipy. Nebyl tvůj typ a chtěl si ho jenom do postele? No, na tu noc a no, tak hledám nějaký chlapek prostě krásný. On bude chtít kuky, chce to asi stříhat. On má rád gangbang, no. No, přesně no, ty grupáče. Prostě fistingy a fetiš a všechno prostě. A to já na to teda... Záděru! On se nechává i pochcávat. No, přesně tak. Jsi tam, kde seš? Já mám gangbang, Kevine. Jsi 40 lidí, kuky je tvůj jediný... Ne, tady je Davdox ještě. Kuky jsi a Davdox. Vidíte, kluci, nějakou šanci, že by se k sobě vrátili? Maria. Ne, chci jenom ty hezký, já chci fakt jenom ty hezký kluci, jenom že všichni ty hezký jsou prostě hetero. A nebo se mi lidi s těma potetovanýma rukama, jako. V řadě? Tak kam shoutout pošli, Modestovi, Marimu. Jsem nějakýho třeba dohodili. Pozor se, kurika. Všem na tým spíku. Dávejte si na to bacha. To se stalo. Dobře, tak děkujeme za ještě budík na toho bych. Budík se ti nelíbí. Oba jste true editoři. Díky, mějte se hezky, ahoj. Čau. Vidím se ti budík.
Má dvě tuny, jo. Dobře, pojďme si na poslední tři telefonáty. Máme tady hovor ze Slovenska. Oh. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, zdravím. Halo, zdravíme. Mám otázku na Free Gamera. Ano. Pohledom zubou, že čo plánuje urobiť s výhrou, či plánuje investovať do zubou a koľko ich má? Do zubou, no. Na pocit si odpovídat nebudu, ale s výhrou, tak to je v plánu vlastně na zuby, vlastně na nový, kompletně. Ty vole, ty si budeš dělat zuby. No jasně. Jo, už to říkal. Já jsem to říkal už všude. Modesta. To je můžete potvrdit, tady máš, já jsme spolu rozhovat. Já jsem ti přines dneska. Jsem nějaký levný. A máš už vymýšlené třeba kde konkrétní? Tak seš už v... ...vole? Ty ***dne, ukryte se toho bu... Ještě jde, tak to vlastně nechám vlastně na Vojtovi. Nechám vlastně na Vojtovi. Dobře, takže ano, investice bude do kruku. Kámo, doufám, že Kuky trénuje, ty vole. Trénuje, kámo, trénuje. Dobře. Tak taky děkuju. Děkujeme. Děkujeme a zdravíme na Slovensko. Ahoj. Děkujeme, děkujeme. Čau, čau. Majte se vela pěkně. Tak malem ti to uniklo, ten pozdrav, kvůli opět vyostřené situaci. Děkuji, Ondro, že teď nemám co pít. No, no dobrá, zač. Děkuji, já jo, už to... Jo, ono by to letělo znovu zachovat. Já už to vydržím do konce. Právě, radši pro jistotu. Radši, když to budeš... Myslím si, že nám zbývá poslední telefona, takže... Dva! Bude ten šťastlivec, tak to tady dneska uzavře a potom se samozřejmě posuneme s teardownům. Kaluba musí mít puse všechno. Ale ještě musíme uzavřít, pojďme na poslední. Kaluba musí mít puse všechno. Halo, halo, slyšíme se? Mori, on ti polil merch. Zdravíme, zdravíme. Koho zdravíme? Jak se jmeneš a odkud voláš? Ale já jsem takový ten Jakub Jíra z Berouna. Jakub tak z Berouna. To víme, že nejsi, protože Jakubu Jíru tady mám před sebou a vidím ho. Ale OK, jdeme tomu, že jo, tak posloucháme. A já jsem taky z Berouna, to je jedno. Intermiller, co ty čísla? To tady až veselý. Co? To se na mě prodal celkem číslo. Já se těším, až dostaneš od Mavara, hele. Ty vole, ty práce mu hrozně. To jo, to jsem na tebe zvědavej. No, konečně bude odplata. Ty vole, bude sladká odplata, až Mavárek bude na zemi. No, to už tady až trénuje, to víme, máme jeho přípravu pod dohledem a víme, že maká, takže nic nenechává náhodě. Myslím si, že tady až maká stejně tolik jako vy všichni čtyři dohromady. No, to nevím teda. Dobře, jak propočítat, to musel trénovat denně třikrát. Cože? Jo, chodíme na party, že jo? Ahoj, Teresko, ahoj. No. Dobře, těžký Kubo, máš ještě nějakou další otázku? Děkujeme, tak se mi hezky zdravíme do Berouna. Tak, výborně, máme teda za sebou telefonáty. Kusy, poprosím vás, stoupněte si kousek dozadu. Kebnou následuje telefonát! Moni, tady... Ha, vedle! Hala, hala. Zničil tě merč. Ale on to mi vyházel úplně všude, jenom na lidi, ne ty vole. No, ty teda jako vždycky posuneme. Jo, já ti říkám, že nemají, oni se těho střískají. Hele, tak, Kubo, asi tady, takhle. Až takový kok. To už jim mám děl. Vzadu a první dvojice teda poprosím Fregamer a Kůh s kamením, pojďte na staredown. Proč Mouku, vole? Zkusit mě prostě železnou tyč. Matouš, zůstaň bokem, jdi ještě kousek dál. Ondra, opět chráníš na zuby. Tak pojďte na staredown. Dále normální, hez. Co? Ty vole, dobře! Dobře, dobře! Můj nepustí. Ty vole, teď mu zlomí, jo. Dobře, dobře! Tohle je nejpřísnější! Ty nemůžu rozdělit, dobrý! Okej, Ondro, běž na bok. Chytaj! Sorry, to bylo na Ondru. Trošku špatná hruška. Běž dál, běž na bok, díky. On trefil se kuryťáka, ale kukis. Dobré, kukis se na kukis a Láďo. A to nikdo ještě neudělal, tyma, že by byla na se kuryťáka. Dobře, dobře.
Férové, OK. To nevěděl, jestli volají do něj nebo ne. Přátelé, děkuji vám, že jste byli dneska s náma u druhého dílu ze Pěkně, Kuky. 10.6. se vidíme v O2 Univerzum. Lístky jsou vyprodané. Ti, kteří ještě lístky nemáte a chtěli byste, tak sledujte naše sociální sítě, budeme tam vyhlášovat různé soutěže a třeba budete mít štěstí a lístky vyhrajete. Na všechny zápasy můžete vsázet fortuny u naší oficiální sázkové kanceláře. Jak začal lítat? Hodně, hodně. Och, čiu. Ty vole, chat, pocity. Kao Cookies, vole, jako wow. Paráda. Jeba, no. Skvělý, skvělý, já jsem spokojený. To, já taky, vole. Ze začátku jsem se trošku bál teda, ale ve finále jako mega super. To jsem řekl, že ty vole ten merch. Oh. Neřek, neřek. Já jsem myslel, že bude mít můj, že jo? Pojebal, já to vím, no, pojebal. Já to vím, vole, frajer. No, aspoň to vám nezničil, jo. To je můj. Ale já mám velký respekt tomu, že tam jako tohle to řek, jakože. Jo, ne, hele, on to... On sám kamo nechtěl, ale ty vole, víš, jakože to nechtěl říkat, vole. Hele, sleduj, on vždycky, jakoby, když, já nevím, jako plno lidí se mě ptalo ještě, než šel do kleše, že jo, jakoby, jestli je v pohodě, jestli je jako normální, nebo jestli má nějakou poruchu, nebo něco. A já jsem se o tom jako s Cookiesem bavil, protože skrz to Sibíkovo video, že jo, protože on tam i Sibiřan říkal něco, že neví, jestli není nějak, jakoby, jestli nemá nějakou vadu nebo tohleto, jestli jo, takže se mu jako Sibiřan omluví a tohleto, ale já jsem to s ním řešil, že jo, s Cookiesem a on říkal jakoby, že ne, ale tak jako víš co, jako koukneš na Cookiese a vidíš prostě jako, že to, že je takový jako svůj a tím se ho i obhajoval, kor teďkon potom, co se ukázalo v tom kleši, že jo, tak všude komentáře, zprávy, jakoby, no, toho, tak jsem říkal, hele, prostě Cookies je svůj, je takový, jaký je, takže jsem rád, že teďkon to prostě jakoby řekl. Ale a... ne, kámo, řek to, vole, tak jo, to jako fakt, nikdo fakt... nemá jako co nic jako řešit yes, vůbec, yes. Kámo, nikdo nemá co říkat. A potom letom kdokoliv jakoby se mu bude smát za to, jaký je, nebo to, tak akorát udělá tam ze sebe a ne z Cookies, že jo. Je to tak. Takže jsem mega rád za to. Kámo, je to jako jeden z mála lidí, co tam doopravdy ty vole taky nějak jakoby omezenej, vole, já nevím, jak to říct, vole, postiženej. A kámo zrovna autismem, vole, takže prostě tam je to jasný. A kámo, že takhle řekne před tolika lidma, velký respekt, no. Yes, 100%. Takže, vole, pokud někdo bude tedy nadávat, vole, že mluví, že se chová tak, tak je jako sám, vole, protože prostě ty lidi to neovládají. 100%, no. Jsem no, rád, že to. Reálně smát se takovým lidem, tak si úplně odpadl. No jasný, A ještě k tomu hlavu Mary, jste legenda, kámo. Promiň, Diviko, si tě smát nebudu. Díky, no konečně si to uvědomil. Dobře, tak jo, tak já jdu, tak děkuju. Hele, děkujeme taky. Mějte se, ahoj. Čus, ahoj.